Like, can I play the game? Hele, pan Mr. Petek 69 má evidentně stejný problémy jako my. Se mu nedaří dostat se do žádné videohry. LCK je nejvíc to... Ej, mě už to asi nebaví, ty vole. Mě to asi nebaví. Jakože první část celého lolka je dostaň se do hry, vole. Doslova je tady challenge, dostaň se do zápasu. Prostě nikdo se mnou nechce hrát videohru. Pane, vezmi mi díku, pane Elmišo, Kenyone a Shadowhunter Alec. Prosím vás, pojďte tak hodní a jděte do prdele s dodžováním. Chtěl bych si vidět zahrát leta lety Akale na topu, rád to zahraju, mnohdy je to zábavnější než hrát AP, je to dost v pohodě. Pane bože, proč bys to dělal? Hrát leta lety Akale na top lane je asi jako stříhat si nechty, vole, zahradní manouškama, ty vole, proč bys to... Jakože chápu, že to někoho může bavit, ale ty vole, já kdyby asi to nechci zkoušet, mě to moc nebaví. Ba, dodžovat, dokud nedostaneš ADC. Mě by nevadilo hrát ADC teďka. Ty chci zahrát z Real Strikeforce, vyzkoušet, jestli je dobrý. Podívám, jestli už to někdo hraje, anebo jestli jsou všichni hloupí. A nikdo no jo, už to začínají hrát. No jo, dneska tam Uzi poslal solo queue z Real Strikeforce. Uzi teď moc nehraje, a když už streamuje, tak hraje právě z Reala a už tam dneska stavil Triforce. Co chci zahrát tu Zoe asi. Už na ní mám runy. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Ono se to zaplo. Foresto, vole. Brixy, doneste foťák, vole. Udělejte video jenom z toho, jak se snažím dostat do hry. To vám, vole, vy si kurva stěžujete, že nemáte dost kontentu z mýho streamu spojenýho s LOLkem. Teď máte, vole, vy tři videa. Teď máte tři videa, které ani nemusíte stříhat. Tipni si, jestli se Petr dostane, vole, do hry. Easy. A udělejte 10minutové video, 9 minut se budu dostávat do hry. Jo, hraju špatné runy. Ale když ono to nevá. Já jedl fonku v čokoládě. On cítil něco, co ne čokoláte, ne kokos, ne ořech, ne burák, máslo, ne nougat, ne marcipán, já udělal kuk, on vidím das zlatý kupon. To je strašně dobrá scéna. A ten film mám hrozně rád. Karlík a továrna na čokoládu je úplně výborný film. To bude tradovat s někým, kdo má sebraný ze země Ignite a doslova ten Ignite potřebuje použít pro to, aby si mohl jít pro heal. Podle mě není moc chytrý. Ještě jednou mi to pošli do toho healu, prosím. Mám pocit, že je tady jungler. Buď tady, anebo na druhé. Nebo na druhé straně, tak už víme. Dobrá. Byli moc dobří, nešlo nic. Jsem asi nemusel flashovat, jsem se mal spokojený, nebo jsem měl flashnout spíš pro tohle utícím horem, vole, do vlastní jungle. Na Cersei. Kde máš junglera teď? Co je? Ta je těžká, viď, když jsi sám. Nedám kanon, takže ještě stíháme jeden desetíček. Samozřejmě Dark Seal nesmí chybět a můžeme prodat jeden potion a vzít botu. Místo toho asi. Že ty dva potiony potřebovat nebudeme, ona z té půjde do all-inu hnedka. Je to Annie, ona nemá co jiného dělat. Možná mě trejde jednou s electrocutem a pak z té po mně půjde. A já si to nesmím nechat líbit, takže já jí stejně all-inu zpátky. Ona na šestce mi může dát IKčko přes electrocute, ignite a tady ten z těch 72 extra damage, jo, s ultimátkou. Ale důležitý je se jí nebát. Jsem vlastně vůbec do toho konfliktu, s ním dostat nemusím, když nebudu chtít. Okay. Nice! Nabídneme si oba a teď ti musím oběhnout zpátky. Dobrý večer, máš upletenou pomlásku. No jasně, ty vole. No ty ne. Bude díky za 150 korun, z čeho bych je asi upletl, ty vole. Z kabelů, ne? Odpadlých kabelů z elektriky. Ty vole, teď já jsem nebyl venku, ani nepamatuju. Dneska jsme se byli projít kousek, ale já jsem, ty vole, poslední 14 dní jenom pracuju furt. Ale bude volníčko. Takže předem vás chci upozornit, že tak a od teď tak za měsíc budu trošku víc relaxovat. Jakmile začne být hezky a s trochou štěstí možná bude i nějaký rozvolnění, tak prostě mám v plánu trošku jako zbrzdit. Tak se předem jako neuražte. A mám vás hrozně rád a vůbec všecko, ale už budu potřebovat nějakou dovolenku, jo. Jinak to nerozdejchám prostě.
Tak já to asi pro jistotu flashnu. Ne, Niko, Yumi jsem myslel, sorry, vole, jak to mám poznat, vole, teď jsou stejný, vole, akorát jedna lítá, vole, na knížce a druhá má, vole, se střih jak Schillerová. Ale vypadají stejně, to je jedno přece, ne, teď to chápete. Přestaňte se mě dělat debila. Já jsem Fiedlej, jak to hovado. Takovej menší pouk. Byla to taková oslava, menší oslava, pili jsme líh a kouřili čmoudovou trávu. Nikdo, ale vůbec nikdo nezůstal střízlivý. Magič se nikdy nefláká fritola šourku. Střime si na streamu pár pazmenů. Ty vole, ty nechceš jenom, abych dostal DMCA strike, ty chceš, abych rovnou dostal žalobu, jo? Když víte v čem byl zásadní rozdíl a proč bylo pár pazmenů? O tolik lepší, než v jakýkoliv jiný parodie, který v té době vznikaly. Za první pár pařmenů byla jedna úplně prvních, ne, ale ta úplně první, to je zásadní. A ta možná ještě podstatnější věc je, že všimněte si, když si pustíte pár pařmenů, tak teďka už vám to nebude připadat tak vtipný. Ale jako pubertáci jste se hrozně řezali, protože jste znali tu reálnou atmosféru a reální hlášky Pánu prstenů na spaměť. A najednou jste prostě slyšeli tu parodii, ale hlavně to bylo fakt docela vtipný v té době. A přitom to nebylo sprostý. A to je prostě jako ve vší úctě. Víš, jakože když si poslechneš ty ostatní parodie, tak to bylo no píčo, kurva, vole, hleď si na svých cance, píčo, to spolo, to už bylo Henry Proprovi a tady v těch věcech, jo, že to bylo sprostý. A tohle bylo bez jedinýho sprostýho slova. A stejně se u toho smál. Prostě to bylo super. Pořád se směju, já taky. Mě doteď rozesmívá, úplně nejvíc ze všeho mě rozesmívá hláška a... Hláška Šmajdalfa, když vleze u Demorie, jak se zadívá. Zapomněl jsem doma vypnout žehličku. Prostě. Pokud člověk zná originál, tak to je... Pokud člověk zná originál, tak to je nejlepší hláška v celém pár pařmenů, jako. Už jdu. Ne. Ty vole, tak já tady, vole, asasínuju... A místo toho celou tu dobu v keři na mě čeká, vole, kobylka s Aničkou. Oni tam čekají prostě v keři, kdo tam vleze. Votravové, votravní. Asi jsem usnul, co se dělo posledních tak 5 let. Takový inteligentní člověk a snaží se otevřít grafity na zdi. Jo, to jsem měl taky rád. Je těžký zahrát Zoe do teamfightů, ani ne. Právě že v teamfightech je Zoe nejlehčí. Laning Phase, když ji chceš hrát správně, tak je docela těžká. Když ji hraješ basic, tak je jednoduchá a teamfighty jsou jednoduchý. Dobrá Zoe od špatné se projeví především v těch odchytech midgame, kdy jdeš na predikce hlavně. Jej, to bylo zdarma docela. Nesebrali za to barona? Ne, on tam ještě není baron. Lol, easy. Tady ten trouba zase bude čekat v keři, podle mě. No ty vole, v druhém keři prostě. To je, vole, any hráč, no. Tak jako, co ti na to budu říkat? Tak jak asi bude hrát any hráč, no. Tak jsme asi všichni v šoku nebo něco, já nevím. Jo, oni to ranujou na to plane. A ta AP Shiva na to asi zajebe všechno sama, že jo? Tam to asi jako není velký biznis. To mě. Jo. Krát jsem odevzdal shutdown, ne? Nebo na mě nebyl? Co na mě nebyl, jak je to v pohodě? Čekali jsme, tady někde bude Twitch, ale... Hele, sleduj. Sakra! Škoda, tomuhle se říká Demon Varda, ale tentokrát mi nevyšla. Aha. Ty vole, jsem vlezl do snéru. Teďka to trošku kliknul a kástil jsem to později, než jsem reálně chtěl. Bum. Dobrý, já jdu. Mňau. Okej, vypneme krysáka. Simsalabim, krysa fuč. Tak ne, nemám range. Nějaký naspeedovaný, ne? Mňau. Bum. Jdi.
Tak, no a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.